To je úplně to nejdůležitější, No. jo? Já jsem začátku chtěl řešit všechno úplně sám a klasika. Všechno sám do noci a tak dále a potom zjistíte, že ten den je jenom jeden. Že když jeden den přetáhnete, tak se musíte rozpat. A potom samozřejmě nejste dobře psychicky naložený, jste podrážděný a to je špatně. Ve finále lidi potřebují dělat biznis s někým, kdo je vyspalej, uvolněný a funguje mu to tohle, jo. Začal jsem lidem říkat, jestli něco potřebujete, tak mi zavolejte. Přestal jsem číst dlouhý e-maily, jo, protože některý lidi vám napíšou hrozně dlouhý e-mail a nemáte čas to číst, jo. Takže udělal jsem to, že schůzky většinou vždycky říkám maximálně půl hodiny, musím mít agendu, musím mít výstup. Nemáš agendu, promiň, děkuji, není to důležitý, jo. Pak jsem zjistil, že nějaký problémy, když nereagujete, se vyřeší časem sami. To znamená, neřešte všechno za ty lidi, řešte jenom ty důležitý lidi a když něco hoří, volejte. Nebo volejte, pak je to důležité, když voláte, jo. Lebo si člověk stokrát rozmyslí, že zavolám mu. Ale lidi jsou šikovní, akorát občas se sami bojí udělat to rozhodnutí. Vlastně tímhle donutíte to rozhodnutí udělat. A říkám, neboj se to udělat, když to uděláš špatně, to ono to nějak dopadne, jo? Ale udělej rozhodnutí, je to důležitý. Ano. To je úplně to nejdůležitější, No. jo? Takže ty lidi je strašně důležitý. Důvěra, to, že jste jako spolu, že někdo za vámi stojí a pak už to jde samo.